Dobrý den všichni lidi, zdravím vás u tohohle videa a dneska udělám pro vás takovou soutěž. Tentokrát platí, od teďka platí ta soutěž, na které můžete vyhrát super boží ceny, za který můžete získat prostě zdarma. Doufám, že se vám to bude líbit. To jsou takové soutěže, ve kterých můžete vyhrát super ceny. A ta soutěž platí od 25.11. až do 12.1.2024. Máte na to spoustu času. Doufám, že to stihnete. A ta skutečná výhra je za 1000 bodů. Doufám, že dáte 1000 bodů za ten nejrychlejší čas. No a to je všechno. Díky za sledování videa. Čau a hodně zhlédnutí a hodně štěstí lidi. A to je všechno. Čau.